Zdravím, takže po dlouhé době zase zpět. Jak naposledy někdo komentoval moje video, tak už mám možnost mít víc skillů než dva za raz. Když se na to podíváme. Je tomu tak, já už jsem si aktivoval, ale zapomněl jsem to zmínit. Teďka momentálně mám tyto tři za raz. Když už se ani nepamatuju, co vlastně mám dělat, tak musíte omluvit na případné chyby. New as the day was placed upon the Black King's head, I need something more than making spades to occupy my mind. I want my life to mean something. Then help me. I will use your handiwork for great things. I have the crown. How do I reach the Skeleton King? At last. With it, you can unlock the sealed door in the room where you rescued me and enter the royal crypts. When you find the Skeleton King, place the crown on the top of his head and destroy him. The Skeleton King dies today. I must find the fallen star. Takže máme quest. Takže jsem si akorát přehodil správný mikrofon. A jdeme dál. Podle questu mám jít do místa, kde jsem zachránil Kejna, což je v tomto případě Cathedral Garden. Mapa mi zase ukazuje, kam mám jít přibližně. Větší potvory konečně. Hmm.
Jasně. Tady to konečně vypadá docela zajímavě. A víc než to? Poprvé jsem umřel. A jak je tady vidět z toho nápisu, tak v tomto případě se to nemění. Ztratil jsem durability, neboli výdrž, ne výdrž. Stav opravení mých momentálních itemů, stejně jako ve dvojce. Objevím se ale ne ve městě, nýbrž v posledním checkpointu. A teď si musím dát bacha. Vypadá to tedy tak, že na větší obtížnosti potom by to mělo vypadat úplně stejně jako u Diablo 2. V tomto případě se mi akorát ničí předměty, když umřu. Ale na vyšší obtížnosti už to nejspíš bude vypadat jinak. Scroll of Companion, to vypadá skoro jako kdybych mohl získat nějakého svou kamaráda na cesty. Takže se podívám, co za ostatní zajímavé předměty jsem sebral. Je to tak? Aha. To vypadá jako obrovská potvora, která určitě hodně pomůže.
To si nepamatuju, že by něco takového bylo ve dvojce. Vypiju a dostanu nějaké bonusy. V tomto případě k přesnosti a k útoku. Na 5 minut. K tomuto se ještě určitě dostaneme. Helma žádnou ještě nemám, takže samozřejmě. Zlozvyk z Diablo 2, že se snažím prolíst úplně všechno, co tady je, dřív než se dostanu dál. Schválně zjistíme, jestli když vyvolám ze scrollu další kamarády, tak jestli zmiznou starší, anebo ne. Teď je akorát najít. Jenom jednoho, tak to vypadá. Zkusím ještě toho posledního. Ano, vždycky se zruší ten předposlední. Když se teprve zahřívám, no nevím. Jak jste si určitě všimli, tak mám talent na to použít tyhle ty perfektní věci jako parání lustrů, teprve potom, co proběhne celá bitva.
Maintain your incantations. You will see your own magic in weakness. I am free! Back to my mission. Who are you? You will know soon enough. Help me find my gear. I will reward you well. Tell me, what brought you to this infernal place? I have unfinished business with the Skeleton King. As do I. Cultists dragged me past this glowing pit. What made it? That's what I'm here to find out. I'm carrying too much. Tak, je na čase trošku protřídit věci, takže já vás nebudu nudit a na chvilku to přeruším. Tak jsem provedl čistku, jak jsem říkal, a jdeme dál. Vain point, ten se vždycky hodí. Magic bars our way, but the will of a Templar is stronger. Ty chci, aby se ke mně připojil. Určitě. Další level. I tried to count how many we've killed, but I've lost track.
mischief is this? A glorious development. Pořád hloubš a hloubš. Keep your distance from it. This burden is mine to bear. May death bring peace from your madness, Leoric. Traitors! Even in death, the armies of Condorus will still obey their king. Even if you will not. We shall put you down, Hellspawn. Už to tak vypadá. Viděl jsem předtím žádný tutoriál nic takového, ale když jsem viděl nějaké sloupy kolem, tak mě okamžitě napadlo nejzřejmější sloupy, než cokoliv dalšího udělám. Stejně jako v x dalších hrách, to bude nejspíš stejně udělané. Už jsem říkal zlozvyk, dotáč všechno, než půjdu dál. A další waypoint, perfektní. Mapa zase ukazuje místo, kam mám jít. No, tak uvidíme, jestli ho někdy porazíme.
What skill should I master? A teď to vypadá, že přijde konečně první velký boss. Nějaký lepší předmět, žlutý předmět a beta končí. Tak jsem ani nečekal, že to bude tak krátký. Takže děkuju za sledování. Nemyslím tím, že to byl úplný konec, to byl akorát konec za kouzelnici a určitě ještě i za ní budu hrát, abych zjistil něco nového, protože jsem toho úplně moc nevyzkoušel. Takže zatím děkuju a do příště.